Čau všichni, vítám vás u dalšího dílu Bez zástěny, kde si já a Zdenda povídáme o D&D, Forgotten Realms a tak dále a tak dále. Čau Vítejte dámy a pánové, dneska si nebudem tolik povídat o D&D, Forgotten Realms a tak dále, ale budeme si povídat o věcech, které já tady přistály. Jo no, já mám no. práci. Počkej, počkej. So, v Sydney do FFK. Zdendo, co děláš? tak nestíhám tak moc, že dneska <coughs> dělám vlog a terén uprostřed natáčení zástěny. Klidně to ukáž, když jsme bez zástěny za zástěnou, tak můžeme ukazovat, jak se to tady ve skutečnosti dělá, ukáž, jak tady natáčíme. No a dneska musím u terénu, jako včera jsem dělal spoustu věcí u terénu, tak dneska musím u terénu natočit video pro nějaké něco. Děkuji ti za pomoc telefonem. Omlouvám se, že jsem tím vlez do tohohle a vy z vás, kteří jste viděli tamto video, tak aspoň vidíte, jak funguje time travel, protože mm -hmm. to, co bylo tam, tak je teď a pak je jindy a potom je něco. Na mě to strašně zapůsobilo tohleto mimochodem, protože mm. vycházelo nám minulý týden video, že jo? Já no. už jsem nestíhal a v tom videu ty říkáš úplně na konci, já nevím, o jsme mluvili, mluvili jsme o druhý půlce mm -hmm. a ty v druhý půlce toho videa, nebo ty na konci říkáš, no tak to už je vlastně týden před že jo? Jo, mm -hmm. To už je ten den před FFkem, tak něco, že jo? A já v tom videu. Ty blá. No tak to doufám, že jsem stihnul ten ten. A jestli ne, tak jsem ze sebe úplně nešťastný, jak musím být nervózní. A já sedím doma nervózní, že nestíhám ten. Tenh. Koukám na toho debila na tom YouTube a říkám, ty kriple. Pardon, jsem zprostej. Jo, ale Než. jako absolutní emoci jsem z toho měl a ten time travel mě hrozně dostihnul. to jenu. Jak pravdivý strašně. Hrozně pravdivý, ale hlavně ta časová kapsle, Čistě o měsíc prostě, tak mm. to bylo úplně nesmyslný. A tak tohle je další časová kapsle, že? Než. Protože teď je ještě před FFkem, ale tady, v téhle realitě, jakože nemá hmm. že je něco jinak, že jo? Kdo neví, že to nevychází ten den, kdy se to natáčí, tak prosím. A, ale teda to video, který teda tady Jira se mnou dělal, tak je ve skutečnosti součást tohohle toho obrovského dvouhodinového, pravděpodobně v téhle fázi velkofilmu, který vyšel jenom na Hero Hero bez Jirase. Uh a vy už jste pravděpodobně ho viděli, takže je to jenom pro některý z vás zpětný připomenutí toho, že, že se něco takového stalo tam v tom je videu. Význam. Nevím, mě to přijde hrozně je, to, být, být, být je, to, je, to dobrý. Normální bude to vlastně. Nicméně ty barvíš. Co? Já barvím cestu prostě, dělám říční Ale to ne... není jedna. Není, to jsou tyhle a tam je další bedna. Ty kráso. Tak mi pojď povědět o terénech, prosím. to je dobrý nápad, takový hezký, tak se Jak? Co? Co? Co, co mám dělat s terénama? Jak mám Jasně. začít jako tam to používat? Nemám to používat, já vůbec nic dělat. Jo. A ty to děláš docela dobře náhodou, já myslím, že bys nemusel hrát úplně na neskušený. Tak jo. No, hele. A, s terénama je to samozřejmě jako se vším, jo. Jako začíná to tím, že si koupíš sadu kostek. Mm -hmm. <laughs> A o tři roky později, takhle si jedeš tu čáru toho 3D prachu. Potom co máš doma ty krabice a krabice mm -hmm. těch věcí, že jo. Takže prostě někde to v tom je, je to po figurkách rozhodně, mm -hmm. o kterých se taky můžeme pobavit, tak. že jo. Ale, a je to vlastně asi poslední zastávka a pak je teda zastávka, nebo pak je teda otázka toho, co vlastně uh, za ten terén děláš, jak je, jo, jestli je to modulární, mm -hmm. ty moje velké dlaždice, já tady mám se bojím cesty, že jo, ale víš, že jsou to ty třicky normálně, nebo jestli jsou to jenom sketry, že jo, vlastně jako děláš ty, že jo. Je to tak, no, protože já, Jak jsem to začal dělat, hmm? tak je víc jako Warmerstra Slash podle mě. A to byla taková moje inspirace. Preč, Mercer se používá hlavně Dragon Forge, ne? Používal Dragon Forge, já jsem se snažil. Ne, he, um, Dwarven? Dwarven? Dwarven Forge, uh, Dwarven Forge. Uh, já jsem se tím snažil inspirovat, ale potom jsem někde viděl víc ten jako tu desku. Jo. Ja. Kde je, a viděl jsem to podle mě i na facebookových skupinách, máš prostě jako barevnou desku, že jo, která je jako podlaží, někdy dáš i třeba dvě vedle sebe, kdy máš třeba vodu a pláž, to je sexy. Celou ten přechod uděláš kamenem a nějakým tím sketrem a máš z toho udělaný vlastně... To už to může být modulární za mě, to už to může být o něco menší a modulární jako to mám já. Jo, jakože... Mm -hmm že já mám tyhle ty moje bloky, já tady žádný nemám, že mohl jsme si nějaký vzít, ale to je fakt jako náhoda, tohle není mimochodem žádný jako gimmick, jo, to je opravdu, já nestíhám na FFK, takže barvím tady, to není, jo. Že bychom jako je, tak si to k tomu přineseme na ukazování. Kdybych se chtěl něčím chlubit, tak to není jedna mastná cesta. Uh, ale moje myšlenka vždycky byla ta, že to musí být dostatečně velký na to, aby v tom bylo dost prostoru na pohybování, ale nechci to stvakávat jako to dělá třeba RP Archive nebo někdo takový. Mm -hmm. Jsou to ty malinký magnetický zmet. No, jasně. Protože oba dva už víme, a já jsem ti to říkal tenkrát, když jsi začínal že se zblázníš z toho Dragon jedno. jednou. Ano, ano, ano. Protože my oba jsme začínali, nebo jas, asi ještě pořád z nich jede, že jo, ale já jsem začínal na Dragon Loku, což jsou teda 3D tisklý věci. Ještě jsme měli říct jednu větu, já si skočím sám do řeči. Hmm. Když se teda rozhodneš, že budeš terénit, tak se musíš rozhodnout, jestli budeš terénit craftingem, jo, nebo 3D tiskem. Pl placatě, tiskem, hmm. 2D tiskem, anebo 3D tiskem, jo. Jakože to jsou tvoje options vlastně celý. Jo, A pak jestli to budeš vyrábět, nebo jestli to budeš jako. No, tedy. Hmm, no ano. Tedy budeš barvnit, Ale my jsme jist... teda. Co s tím budeš dělat? Je to tak, no. My jsme teda šli do, uh, v Badova jsme se vlastně zamilovali do Dragonloku. Díra hmm. si ho nějak vybral, to mi klidně řekni, ale i za mě nic prostě nebylo. Jo? Já jsem jako tu možnost neměl a dneska bych si ho nevybral ani milem už z těch možností. Hmm. já jsem podle nich taky moc neměl, nebo je to takový to, co na té první vyskočí. I protože všude kolovaly nějaký fríčka od nich, tak se větě jednou jednu a už jako v tom letíš. <laughs> jo, no, asi jo. Ale já jsem si tenkrát rozhodoval, když jsem se rozhodoval, co s terénem dál dělat, mm -hmm. tak jsme s mým ještě tehdy bývalým tiskařem uh, vytiskli Open Lock, Dragon lock a něco, co úplně zmizelo. Jo, jo, jo. A podívali jsme se na to a rozhodli jsme se, že Dragon Lock je nejlepší mm -hmm. na svakávání a tak dále. Každopádně celý tenhle ten hrozně dlouhý spam, já ti pusím ke slovu, mm -hmm. začal tím, že jsme podle mě oba dva přišli na to, jaký strašný mor je to cvak. Pardon, jaký strašný mor jo, je to cvakat. Ano, to je prostě takový peklo. Jo, uh, to je to nejhorší, na tom vlastně možná. Jo, já to úplně nenávidím proto ty moje dlaždice už na to dneska vlastně kašlou. I dungeony já dělám takhle, že si je necvakám. Jo, občas si můžeš nacvakat něco mezi ty moje třicítkové dlaždice. Ale jinak na to kašlu a dělám to z tohohle toho. To znamená, vzadu 30 a 30 moje deska, ty jsi tady měl několik, já v měl znát ty ze tvých streamů, nebo aspoň, mm -hmm. co jsou od vás, tak uh, prostě 30 které na sebe vždycky nějakým způsobem sedějí a z toho si uděláš, co potřebuješ. Yes, a proto i třeba při mém planárním cestování vypadli jsme na náhodný pláni, Hoďte si na kontinent, hoďte si na něco, jo, louky. A já zajdu dozadu, vezmu čtyři louky, takhle je, prknu jo, jo. na stůl a mám je tam. Jo, když tě to hodí do dungeonu, tak já vezmu jeden, ty dva dungeony vedle sebe a jedem. Hmm. Jo, ty začneš cvakat a půl hodiny, to neexistuje prostě. Jo, Nikdo nikdy nedělejte to, že uprostřed dungeon masterování začnete cvakávat dragon loki. To je jedna z největších životních chyb. A že jsem viděl, že to lidi dělají, hmm. to neexistuje prostě. Hrozně jsme to vzali. Roz, rozbíjí tu, tu atmosféru, myslíš? Jo, je, je to, a hlavně ty lidi budou fakt jako naseraný. Tak yep. Pardon, jsem prostě. A kdyby no. si dal pauzu chvilku, je to blbý. No a co, tak jako si dělal nějaký build-up k něčemu a no, vstupíte do toho dungeonu a pak jdeš jako půl hodiny vedle něco cvakat ty budeš spěchat, oni budou otrávený. Buď si to svakej dopředu, anebo se na to vykažu. Mm, nebo si udělej pár generik věcí, které ti leží vedle v šuplíku a ty můžeš vyndat, jo, jako cestu, místnost a něco. To je to, co tak jako zhruba se dělá, no. Mm. To, to, mi přijde, že je nejčastější. Jo, no, a pak už to můžeš mít na a hezký a nemusíš to mít svakaný z těch malinkých dílků, kde jsou vidět ty přechody. Možná, no. Určit. Možná. No, asi. No, povídej. Ty, ty jsou za mě třeba zajímaví tím, že já si je spojuju magnetama. Jo. jo, to je prostě mnohem jako jednodušší, to bys tam mohl i naházet vlastně a jenom to mít ready. Tak prostě jako tam nasypeš a, a hned to je něco jiného. V tu chvíli mm, nemusíš řešit, jako kde ty háčky máš, ono to má takový háčky totiž, jo? A? divný, který, který se spojou. A ono to dneska už má totiž jako mnohem víc různých těch uh, verzí a držáků a stojanů, takže jako to mi na tom přijde ještě docela hezký. Hm. Jo. jo. Prostě, když to nebudeš, když to nechceš kraftit, což prostě vím, že já jako nebudu stíhat, ale jak, rád bych to třeba někdy do budoucna udělal, ale to je takový to víš jak v důchodu si přečtu všechny knížky, které mám v poličkách, tak. Jo, já, vem, já jsem do hmm. no, důchodu Ale jo, no, já tomu rozumím. Tam je prostě. Já jsem ten cen měl taky takový. Hmm. A prostě velice rychle mě opustil, když jsem viděl, kolik s tím je. A po, když, tě, když tě, oni se jmenují Dragon Bite, ty jejich jo, uh, jo. spojovací ty. A když tě jako spojování skrze Dragon Bite po třetí kousne, takže si štípneš ty prsty k sobě. Začneš řvát a kopat do věcí kolem sebe, to to, já nedělám, ale hmm. jo, tak ti tak to hodně rychle přejde. Takže jako ano, mám DragonLog za nějakých co? 80, to ne, třeba 50 tisíc, jo, dva. A prostě. Hmm třeba stoky vyndám. Stoky jsou ještě cool. Všichni ti těle. strašně chválili soky. Já mám mnohem hezčí stoky než Já vůbec jsem nevěděl, no, co s tím strašně lesklý. Bo. Nemám, ne. Máš ale lesklý, ne. lesklý, lesklý než já určitě. Mm, ale mám, je, mám, v nich jako rezin mám v nich ten kanál. Jo, jo, jo. Ty, pínu, ty máš takový šedý a suchý, prostě. Ne, já šedý, já ho zelený. No, dobře, ale suchý. Suchý je asi mám, no. Si trošku suší. Můžeme si pak něco změřit. Ale já tam mám totiž, a já většinou to je, to jsou ty bronzové uh, bronzový mosazní mříže. Možná. Ty jsou takový, jako že do toho sedí a je to strašně hezká kombinace, který zelený. Jo. A v tu chvíli to vypadá dobře. To nebyly dragonloky, ne? To je všechno dragonloky. To je taky no. dragonlock, takže jsi nevzal, tam jsou nejzči podle mě takový ty drobky, co vedou ze zdi ty mám? a z nich teče ta voda dovnitř. Tu, tu, jednu mám. Jo. Tak jedu jedu. jsem tam nezahlídl. Já jsem ji právě vzal rezinem, že jo, a mě velil jsem ty vnitřky rezinem. Tak, aby, tak. aby aby v tom byla jako opravdu tekutina. že? Tu mám udělanou fakt s plaškovou. no. Jo, tak ten resin to je prostě jako další úroveň, no. Když to, když to takhle jako kombinuješ, a tak dál. Nicméně, za mě ten základ. Aha. Je dobrý a Mercer to ukazoval v těch critro, že vezmeš fakt prostě desku. A klidně mm, kostičkovanou, klidně nekostičkovanou. Hexovanou, nehexovanou, je to jedno, a, a máš tam prostě figurky. Myslím si, že až většina lidí začne tím, no že. Pyský, má na tom jako postavený terén, ale ne? Ne, že vezme jenom prostě hexovanou, nakreslíš si to, na okay, to. Můžeš mít battle map. Battle map, fakt. Jo. Dneska už to jako můžeš i vytisknout, že jo, ale prostě, když ani to nevytiskneš, tak prostě máš fakt jenom nějakou koupenou podložku, na kterou to buď to fixem nakreslíš, nebo to prostě uděláš. No jasně, to zkušeně... no. je To je prostě podle mě Ale to, my jsme co... na ní nemalovali asi rok, ale pořád ji máme pod stolem, jako pořád hrajeme na ní, že jo. Hmm. Na čtvrcu. Víc. Přesně, no. Jo, ne, já s tím souhlasím. No. Hele, dneska ještě existuje jedna možnost s celýma slavnýma Terrain Essentials. Hmm. Terrain Essentials je podskupina od uh, Custom Play, který dělají terén. Ty si oni podle mě musel někdy slyšet, že to do Custom Play si musel někdy slyšet. Mm -hmm. A Terrain Essentials dělají docela hezký terén. A dneska ho dělají vlastně kompletně i baráky, i všechno ostatní s Ketrem. Jasně, no. Ve stylu, že uh, ty si koupíš farmy, hmm. což jsem zrovna já tegonu dělal kvůli Jo Epiku. K tomu ti přijdou mapy na farmy, který si vytiskneš dolů pod to. Jo, takhle. A na tom nahoře máš ty jejich blbiny. Oni mají tři druhé věcí. Oni mají outdoors, kdy máš prostě, já nevím, prostě pařez, ze kterého kouká veverka. Mají v tom nádherné detaily. Já je používám úplně nejradši. To je to, co mě vlastně donutilo začít vyrábět ty moje dlaždice, když jsem dělal bažiny tenkrát. Mhm. Nebo co jsem dělal první. A takže mají uh, terén. Terén samotný má v sobě tedy tyhle ty nějaký jako mhm. podobné detaily. Potom mají uh, interiors, kdy ty máš prostě vnitřky těch baráků, ale mají nádherný shopy, ale mají maj i zdi, mají stvakávací zdi, to znamená, hmm. že to děláš jako vlastně podobně jako Dragonlo, hmm. ale děláš ten shop, že on nemáš vnější stěny na, na tom vůbec. No, no, a teď udělali nový Kickstarter před Janem Rokem, který se jmenuje Exteriors, což je vlastně skeeter jenom. Ve stylu, že to je taková ta klasická jedna zítka, k druhý zítce, mm. v tom hrobeček, v tom třeba Hřbitov mají takhle udělané, že jsou to mm. prostě dva rozbitý ploty, tam je zlomený hrob a tady přesto leží nějaká liana. A ty tohle ale můžeš brát a stavět to do sebe, že se to na sebe nacvakává a pak to dělá opravdu terénový build. Yes. A oni takhle dělají města třeba, Pusty. že máš trpasličí ruinu, která má v sobě most a nějakou slejvárnu a ono se to do sebe tak jako modulárně hmm. zacvakává, ale pořád to leží na té rovné matraci, jo? Není to prostě 3D terén, že jo? Hmm. ale jakože je to... Ono tu roz... vznikne 3D terén z toho, jak to vypadá, že jo? Jo, jo, ale pořád to leží na něčem plochým, co ty barvíš, hmm. nebo co ty máš jako vytištěnou něco. Myslím. Což je vlastně úplně nová možnost existence, která za nás rozhodně neexistuje. Hmm. Rozhodně, no. No, um, ono i jako je realita, že prostě to stojí, že jo? Ty věci prostě stojí, vytisknout. Tohle to by se tisklo z rezinu třeba, když to má prostě krásné detaily, tak je jako být to tisknout z FDMka, že jo? A pokud nemáš, tak do videočíka který to zvládne z toho FDM. Hmm. Ale jsou to věci, které nejdou vyloženě. No. no. Takže prostě ten rezin za mě stojí. Hodně. Když si to děláš sám, tak stojí čas. Když si to jo. necháváš dělat, tak to stojí peníze. Hodně. Takže prostě, no, klidně řekni, jako zkušenost tady s tím, jestli máš jako to s čím, pěš... no, jako, ano, mám v D&D 2 miliony, nebo co chceš hmm. mě slyšet. Hmm. No a přes 2 mega. Ale jako Epic teďko, nechci říkat nějaký velké věci, ale třeba jenom na tisku jsem přes 45 tisíc. Hmm. A to jsou jenom terény, nebo jenom tady ty skatry. To je jenom 3D, to je jenom 3D resin a FDM. Hmm. Nenabarvený, černý, že jo, občas i s podpůrkama. A teda jako můj Bart je úžasný, jo? Jako, hmm. tam tato nekouká tyhle věci, ale kdyby jo, tak tě miluju Bart, jo? Jakože je skvělý a dokonalý a všechno, ale, ale je to drahý, no, prostě, je to drahý. Hmm. Hlavně v téhle republice, že jo? To je ta poslední věc, já teda řeknu, protože ani teď myslím poslední měsíc, jak si stěžuju, že jo? Ale vem si, že kdybychom byli v Americe, tak vzhledem, já jsem koukal na ty videa, jak to ty lidi dělají, je to ošklivý ví všechno, jo? Je to prostě takový nesmysl, nepodařený. A já bych v Americe, že jo, tak prostě napíšu tamhle do Gaming Scenix, napíšu tadyhle semhle, že jo, pár kickstartů, který se rozjíždí na něco. Oni ti to všechno naposílají, aby si, že jo, jo tady to máš a použij to ve svém buildu, že jo, měl jsi to krásný tady a něco, mm. že jo, ty za to natočíš jedno, ty to matláš dohromady jak nějaký Američan, který to dělá absolutně něco, a pak na každý kon, který si přijedeš, tak ti dají 20 000 za vystavování, že jo. Jo, tady z Denda si to za 50 zaplatí sám a pak si koupí vstupenku, aby na ten kon mohl jakože já nic proti ničemu, ale to je realita této republiky, která se pravděpodobně za mého života nezmění. No, to asi Což je smutný prostě, no. No, jak ta globalizace nás to neužene. Hele, mm. no a já jako totiž, to je zajímavé, že ty máš tu představu, kolik tě to stálo, protože prostě já jsem naopak jako koupil tiskárnu, uh -huh. A mně se zase prostě furt jako dokupuješ něco, že jo? Dostal Op. jsem i buď e, někoho z vás nějaký cívky s tím letím, s, s průšou, jo. filamentem. Dostal jsem od někoho ještě přesně taky, myslím, že i rezinové flašky. A reálně prostě člověk neví, kolik do toho vrazil. To je prostě to ono, jo? Jasně, no. Prostě jako víš, že si koupil tiskárnu, ta tě stála jedna deset, druhá dvacet tisíc. Jo. A a tím to skoro jako končí. Prostě jo, víš vždycky, že tě zabolí, když si koupíš tři flašky. Jo. Prostě každá flaška stojí tisícovku, hmm. 12 1200 prostě rezinová. Jo. Kolik z ní uděláš podle toho, co tiskneš. Když tiskneš obry, tak z toho uděláš 10 obrů třeba maximálně. <laughs> jo, no, je to pravda. No. Ani ne, prostě uděláš z toho pár obrů. Jo, ale tak malo, ty po, všechny čísla je složitý mít v hlavě, že jo. No. Já taky nemám, že jo, ale já ty dvě mega, já myslím, že když jsem, když jsem to začal říkat s těma dvěma milionama, mm. tak to bylo třeba před třema dvouma rokama a to jsem se k těm dvou megům teprve blížil mm. a od té doby jsem to jako nepřemýšlel nad tím, ale už jsem určitě přes, teď jsou to třeba co já vím, že mm. jo. jestli jsem za poslední měsíc utratil sto. <laughs> já nemám jíst, nemám co jíst, mimochodem, ale to nevadí. No ne, no. Ano, takže, pokud to máš doma, tak je to asi v pořádku. Otázka je, jestli třeba dneska, když už o tom mluvíme takhle a někdo si to jako může chtít koupit, hmm. tak jestli by si, si koupil jenom rezinovku anebo jenom FDM-ko. Protože já si myslím, že odpověď je jenom rezinovku. Hmm. Já bych si. No, ne, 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 asi ne. A? Já bych si i tu FDM-ko koupil. No, jako já si no se... dobře, ale jestli si musíš vybrat? Když se musím vybrat jednu, tak si koupím rezinovku. Ja, Určitě. Určitě si koupím rezinovku jako se vším šady. Já vím, že dostal jsem tady od jednoho fanouška strašně terénu a ty jsou tisklí na rezinu a musí to stát strašný prachy mimochodem. Hmm. A to je vlastně něco, co já bych sám třeba tiskl na FDMku. Takže vidím, že se to jako dá tisknout i na tom rezinu. Jo. A prostě akorát v tom necháš třeba víc peněz. Jo. Ale, ale jo, prostě jako na tom rezinu uděláš mnohem větší show se vším všudy. Ono, když tu tiskárnu máš, tak potom už to tisknout vlastně, když na to máš ten čas, anebo když se kolik zabíjíš želv a podobné kraviny, jo. tak to vlastně, má. No, dneska už je to stále z té kukuřice, že jo, dneska už se to nedělá z ničeho. To. Ale uh... Tak je to vlastně skoro lepší, než to vyrábět. Jo? Jako, když se podíváš na tohleto, hmm. tak tohleto je teda všechno self made jo? to je prostě vyřezaný polystyren. Na to je nejnovější me metoda, která kompletně revolucionalizovala celý vyrábění všeho, protože se naučili používat silikon, do kterého se dá válečková textura. To znamená, že můžeme mít texturu absolutně na čemkoliv, yes. ale pořád je s tím práce jako debil, jsou na tom spreje, je na tom jo, jako vlastně spousta věcí. To znamená, že jestli jako platíš jenom elektrikou a filamentem, který zase tak drahý není, hmm. tak. Vlastně teoreticky, proč si to vlastně nenechat tisknout, zatímco děláš něco jiného, jo. No. Ale pak si zase musí dát pozor, aby si neměl vytištěný všechno, že? protože on ten terén potřebuje taky trochu té lásky. Hmm. Jo, jakože je to prostě takový konstantní souboj. A nejlepší věc na tom je, že ať už děláš cokoliv, ať už umíš cokoliv, tak to vždycky na tohle to potřebuješ a použiješ. Jo? Jako, doslova jakoukoliv věc, kterou máš. Jo, já vždycky potkám, já nevím koho. Když potkáš spárovače, tak ti pomůže s tím. Když potkáš ty, kdo dělá dveře, tak tě naučí s uniflotem. Když potkáš tak prostě jo. kohokoliv, kdo umí s čímkoliv, ve no, mně teda, že na, na no, no, nových zoomů, který nic neumí, mm. že jo, který dělají podcasty na Hero Hero a nebo na OnlyFans, tak ty ti nepomůžou. Ale aspoň mm. mají zase to nějakou sílu, jo. Ale jakože jakýkoliv, jakýkoliv uh, jak se mu říká, mm. učňovský obor, pojďme říct, mm. což zní divně, tak je prostě. Mm užitečný. Jak realita za mě je, že tohle to prostě začíná tím, že e, do toho nechceš na začátku vrazit ty velký peníze, mm -hmm. Řekněme, jako prostě investici yeah. do tiskárny, nebo že by si prostě někde objednal těch terénů si ráno, taky musíš objednat docela dost, aby si s tím no. udělal nějakou show, no. tak začneš tvořit. A prostě buď to v tom skončíš, nebo si koupíš tiskárnu a není ani jedna z těch jako je za mě špatná. Prostě. Já si souhlasím. Vlastně, můžeš taky zůstat u tohohle, že jo? No. Jo, jakože mimochodem, kdyby teda někdo chtěl s tím, tím začínat, tak rozhodně se podívejte na RP Archives, který jsou jako úžasný. Mm. Ten typek vám jako řekne všechno, to je teda vyšší dívčí a mm. úplný začátky vždycky u Black Magic Craftu. Jo? Yes. Existuje pár dalších, že jo, jako ten mm. profesor a ten Wizard Craft a podobné věci, mm. který jako mají něco, ale tyhle ty dva vlastně vám ukážou aktuálně všechno, co ty potřebuješ. Ten Black Magic Craft je vlastně úplně no, OG na tom a naučí vás používat modpoč, což no. je základ celé existence trha terénu, že jo. Mm. Ještě se musí zmínit jedna věc a to, že pro mě neexistentní nebo ne, neuvěřitelný je fakt toho, že existují lidi, kteří dobaví. No jestli no. Což teda. A. J no jako jo, no. To teda, fakt já jako. A mě to taky asi baví člověče. Já si, občas mám dojem, že taky, ale pak si, pak mi dojde, že to je. No že to už dát milion, no. Ne, že to prostě jenom chci mít tu věc. Mě baví vlastnit ten hotový produkt no, a tohle je cesta k tomu, jak se tam dostat a ne, že by mě bavilo si tady. Mě by to bavilo, kdybych měl nekonečně času. No. To je, to je totiž ten jako rozdíl. Kdybych si kdybych prostě dokázal říct, OK, a teď jdu do časové bubliny a namaluju si dokoralou tuhle tu věc. To to byl, to. Tak prostě, te, tak si myslím, že maluju jak zumiky to a jak kluci tadyhle z těch, který malují ty figurky, víš, ale prostě no. čas. Čas je, je to, to, tak. to stojí. No. Takže ty vždycky podle mě. Mi to povídej, bo. No, ty prostě vždycky hraješ jako mezi těma penězma, časem, jo. tou zábavou, tím, že to potřebuješ mít v nějakém deadlineu, jo? Protože prostě. Jo. Kolik lidí reálně dělá terén rok dopředu? No, nikdo. No, to je prostě to ono. Jo? Já si jako některé věci připravuju. Vím, že prostě ke konci kampaně budu mít nějaký monstra. Vlastně? To si trochu připravíš. Trochu si připravíš nějaký terén k tomu. Jakože si koupíš dva sketry třeba. Jo. jo, něco takového, ale není to, že bych prostě... Já mám velký výrobní okna, takže já vyrábím jako opravdu v čanku, že jo, ale teď třeba ten poslední měsíc je úplně šílený. Co říkáš, je pravda s tím časem. Hmm. Jak já bych si tekom přál mít prostě týden navíc hmm. a moc si k tomu sednout, já jsem si třeba říkal, že bych si dal já tady mám, některý z nich mají kanály, tenhle, že jo, tadyhle, mm. že si vytisknu malý 3D kresy a zemdám je tam, no, já se budu chtít sypat, že jo, bordel, sypat listí a tak dál, takový to opravdu to zkrašlování, no prdlajc, že jo, mm. mám později tři odjíždět. No, a to mě vždycky hrozně na tom nejvíc hrváci, jak by to mohlo být hezký. Jo. Na druhou stránku je potřeba říct, že tato věc funguje úplně stejně jako D&Dčková kampaň nebo jako příprava na session. Ty to můžeš dělat navždy Jo, jo, všeho umění vlastně, aspoň to říkají. Jakože... já odmítám to slovo, ale <laughs> uh, ano. Jo, ty jako v podstatě, když začneš to dělat, tak od té chvíle ty můžeš jenom dělat tenhle ten jeden tile navždycky, po zbytek života, tak tak, jo. A takže to chce najít a, tu a, no. naši, naši, diváci to věděli určitě, protože v té konce to i dělal na Discordu asi dva, tři roky zpátky. Jsme měli jeden stream, kdy jsme rušili kampaň, no, když jsme měli session, neměli session teda. Aha. A malovali jsme tam já svou figurky Aha. a Robko stavil nějaký domeček dřevěný A já jsem tam tři čtvrtě, to trvalo dvě hodiny, tři čtvrtě prostě z toho streamu, maloval jednu figurku. No, je. Flowey namalovala deset vlků, že jo? Jasně. Já. Takže to je přesně ten rozdíl, jako. Jo, to my, my to spolu řešíme pravidelně. Ano, to, ano. Ale, že jo? ale já už jsem už stoupil trachy, že jo. Ne, no jakože tak jako, ne, neustoupil, přišel si na to, co je pravda spíš, no. jako přišel si na to, že... <laughs> Že, hmm. že je toho prostě občas hodně, že jo? No, je to tak, no. Prostě, a ono totiž to taky vychází z toho, jak tu kampaň stavíš, hmm. že na začátku ti stačí bojovat proti uh, jednomu Ďáblovi. Jasně. Ale ty potom se ti stane a myslím, že v druhé kampani to taky jako vidím oproti, oproti první, že najednou chceš bojovat OK, proti uh, velkému ďáblovi a třem malým. Ok, jo, Já si přemýšlím te... na nad těma 25 koboldama, že jo? Nebo 25 koboldama, jo? Ty Který tě nevíc nevíc. nejvíc, co znamená jako speed paint, nebo co, jo, jako, že si nemůžeš hrát každou šupinou, že jo? To je ta naše slavná diskuse o těch šupinách, že jo? No já šupiny dělám takhle a tadyhle to uděláš takhle, když to vezmeš z jedné strany a z druhé strany a zenitálek a něco, že A moc hezký, 35 na tyhle ty koboldy, který mají každý centimetr. Go, jo. A jsi tam, že jo, ještě bys tam byl. Takže to je za mě ten, ty pásovky jsou za mě prostě ta věc, která tě eventuálně to naučí. A stejně na to nikdo jako že? No je to tak, jo. No. To... Nebo, nebo, jako, nebo že je to špatně. Že? Ne, tak prostě ka každý má, tak v Orhemraci je to zoví nejvíc. nejvíc, nejvíc jo. Třeba a jdeme. No. no <laughs> a nebo naopak jsou prostě ty lidi, kteří jako do toho samřednou a fakt. Ale ty, prostě ty, do těch... chceš, ty chceš dávat tu lásku tam, kde to potřebuje. Stejně jak s tou no. kampaní. Tak jestli nadspeš do těch, do flavoru těch koboldů, do jejich jsou... osobností 50 hodin v jednom fight encounteru, tak si někde udělal nějakou chybu. Hmm? Jo. Hmm. A jestli, bude mít, jestli budeš, ale jestli toho hlavního ďábla, který je malý generál pro tu danou session, naflavuješ stejně jako ty koboldy, hmm. tak je to taky špatně, protože to má málo. A takhle to dělají s těma barvama. Všechno je to stejné. Hmm. Musíš využít ten čas dobře prostě a... Ale jo, jako všechno, všechno, podle mě funguje úplně stejně. Ten terén je na tom taky vlastně podobně, jo? Jakože jestli na to rychlé proběhnutí tím lesem prostě... No. Potřebuješ ten terén. Hmm. Ono, jestli potřebuješ ten terén, no. no. to je možná nejlepší, ať to řekneme ještě všem a ne hmm. jenom někomu. Uh, tam je totiž celá ta myšlenka toho, že jo. Já mám a na svých přednáškách už celý roky říkám, že navzdory tomu, kolik toho terénu mám a jak ho hrozně moc používám, takže ty hře škodí. <laughs> tak. Agresivně, aktivně to té hře škodí. Uh, převyprávím tady poprvé, hmm. věřím do tohohle streamu, uh, svoji historku s houbama. Uh, kdysi dávno jsem připravoval Encounter do Out of the Abyss svatbu hub. ta svatba hub uh, byla relativně důležitý. Kdo ví, jak to tam funguje v tom Out of the Abyss, tak jako musí vědět, že to je relativně velký boss fight, nejenom s jednou a s dvouma, že jo? A já jsem měl v hlavě ten vizuál, to byl, když jsem začínal v 3 tiskem před sedmi lety. Hmm. Deset teď za chvilku, A Věděl jsem, že to musí být hezký, že to musí být podstatný a něco. A začali jsme tiskat. A tiskli jsme houby, tiskli jsme houby, tiskli jsme houby, tiskli jsme houby. Tiskli jsme houby asi za 10 tisíc, já nevím za kolik. Prostě já jsem maloval houby, už se mi od nich i zdálo. Všechno furt houby. A až jsem to teda konečně s velkou slávou dodělal, a to byly malý houby, a mezi tím chodili mykonidi, a mezi tím byly terénové houby, a mezi tím byly jako houby houby, a mezi tím byly domečkové houby, a bosové houby, mm -hmm. monster houby, jo? jako všechno, MPC houby. Prostě fakt spousta houb. To je Uh, a, a, tohle to všechno jsem prostě dělal, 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 dělal. Přichází lekce. Uh, ve chvíli, kdy jsem to konečně dodělal, tak jsem si s tím hrál opravdu jako hrozně dlouho. Schoval jsem to tím hadrem, tak jak jsme to dřív dělali na tom stole. A vlezli jsme tam a já říkám, a projdete tou jeskyní a v ní je tohle, a tam byla ta spousta těch plastů, hmm. že jo? A někteří blikali, v tom byly světilka v těch houbách, ale tam bylo fakt <laughs> jako všechno. A jeden tedy já říkal, wow, to je pěkný, takhle já jdu, Raz, dva, tři sem a dělám tohle, farbou tudy na něj a tak dále. A to nebylo, že by mi nějak jako chyběla ta pochvala nebo něco takového, hmm. myslím, že to někdo ani nepochválil. Myslím, že pamatuju si, že jeden z těch lidí v tu chvíli, kdy se to odhalilo, řekl, tohle je spousta plastů. To bylo vlastně všechno, co k tomu řekl, že jo. Hmm. A my si tuhle kampání vůbec nepamatujeme. Nikdo z nás na všech mých hodnotících uh, tabulkách, kdy si hodnotíme kampaně mezi kampaněma, tak končí poslední, zákonitě, a nikdo si z ní vůbec nic nepamatuje. Uh, a na vině byl ten terén, ale na vině byl taky neinformovaný Dungeon Master. Že Já to teď budu třeba říkat, ty kluku na Epiku, ať se, ať, ať se to ví. Ale ten terén, takhle. Můžu mluvit ještě chvilku, no, jasně. Uh, důvod toho, proč ve dvě ráno potkáš tipka na festivalu fantazie nebo někde, který v má čtyři panáky jak křičí od na tebe, jak alchymistickým vohněm nalili jednou v dračím doupěti, jeho alchymista do draka vybouknul a vdruřve na tebe něco, je ten, že D&Dčko, nebo že se tedy ty na hrdiny, díky agresivní představ, agresivnímu představování ukládají do stejné paměti jako skutečné vzpomínky. Ty tak moc aktivně, já vím, že ty kejveš, já to říkám hlavně ale jsem rád, že to mám komu říkat. Uh, ty se tak aktivně snažíš si to představit, že ten mozek prostě trikneš do toho, že to je skutečná věc a uloží se ti to jako něco, co je skutečný. Jo? Zeptejte se nějakého psychologa, máte jich. Tady máte tady aspoň jedno. Ju? Ale něco takového nějak tak to funguje, proto taky ty lidi si to pamatujou, jako by tam byli a taky to prožívají, jako by tam byli. Pro to je ale důležitá ta představivost. Proto ty, když koukáš na nějaký plast na stole a hraješ tuhle tu deskovku, tak se ti to nikdy neuloží, protože jsi se aktivně nepodílel na tom, aby si to zapamatoval. Říkám to srozumitelně? Jo. Jsem no, trochu unavený, já jsem včera ve čtyři ještě připravoval přehrady na dnešní razy. Tak. Uh, což znamená, že tím, že ty tam odhalíš na ten kus toho terénu, a řekneš, že tam tohle, tak oni řeknou, jo, tam byla spousta plastu, což je možná všechno, co si z toho zapamatujou, ale už nikdy ne přímo tu scénu, jak je něco, hmm. jak jim to foukalo do obličeje a tak dále. Znamená to teda, že by se terén neměl dělat? Ne, neznamená. Zdenda na to, jak, jak si přišel. Zdenda na to má jako paušální řešení, který je mimochodem to správné řešení. dovolit to Trošku ty zdendovitý arogance toho, že jsem to opravdu jako preknul. Ty ten terén pořád chceš, protože za mě neexistuje v DND horší věta než: Ale já myslel, že stojím tady. Mhm. A jak, že stojíš tady? No, prostě tam vybouchnul farbol, ale no, já jsem říkal, že jdu malinko ke zdi. Tady máš tu místnost takhle máš ten katalog toho farbolu, takhle ho tam dáš, říkáš, vidíš se v tom farbolu, vidíš, nulová diskuze. A od té chvíle, co jsem tohle toho dosáhnul a dokázal to, aby to tak tím terénem bylo, že jo, tak už si to nikdy nenechám vzít. Mm -hmm. Jak to teda skloubit? No jednoduše. Ty, dokud ho nepotřebuješ, tak ho nepoužíváš. Dokonce děláš, jako kdyby žádný terén neexistoval. Ty prostě říkáš věci, jako kdyby si terén neměl, jako kdyby žádný nebyl, a potom z ničeho nic se hodí iniciativa, tak ty řekneš: Jo, zajdeš dozadu a přineseš ten terén. Dokonce do extrému, že procházíte domem s hajstem a je tam nějaká obtíž toho, jak jsou tam zahlí ty chodby. Mm. A ty říkáš, no je to jako doleva a pak hledou doleva. Jdou doprava a hned doleva. Mm. A on, jako takhle, ne, takhle. A ty víš v hlavě, že ti celou dobu leží v vzal. Ano, a že bys mu to ukázal říkáš, ne, takhle a takhle. Jo, a a yeah. pak mu to namaluješ ještě. A on OK, ok, oK. Dojdou do nějaké té hlavní místnosti, ty řekneš a tady na vás čekáte, na ten velký ďábel. Pojďte si iniciativu. Oni si dáš iniciativu, dáš někomu, někomu nimatí mm. napíše. Zajdeš mezi tím dozadu, vrátíš se a přineseš celý to sídlo. Mm. Který ty potřebuješ teoreticky kvůli té jedné místnosti, to už je na každém z vás. Mm. A ty hráči v tu řeknou, wow. A jo, takhle. Za prvé, všechno si popsal, ty popíšeš mm. i ten fight, mm -hmm. jo, ty řekneš, že tam to no, všechno. a pak zase dál hraješ, jako kdyby si ten terén skoro neviděl. Mm. Mluvíš o těch zápaších, mluvíš o těch, co tě braští no, no, do obliče, o těch, že ho narveš na zeď, jo, a nehraješ to tou druhou no. A pak se to nějak reprezentuje dole. Takže navzdory tomu, že se snažím dělat super věrnou reprezentaci, tak je to pořád jenom reprezentace. Nikdy to není v tom. A najednou to funguje, najednou ty hráči fungují, a hlavně ty lidi potom dělají věci jako. Ty to tam přineseš a oni... Je, aha, hele, tady jsou ty dveře, jak jsme tam něco. Tady jsou ty schody, no, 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 jak tam no, no, jsme... No, no, no. On tam opravdu... A teď mu popíšeš, že je tam... Protože když to vyráběl, tak se ti udělala díra do zdi. A ty si zabalil červeně a řekl že tam je strčený jabko ve zdi, co já vím. Hmm. A řekneš, tady mají prostě ve zdi nadspaný jabko. On říká, co ty zabalil, snad takovou mají něco. A pak čumí o půl hodiny na ten trh a tam je fakt to jabko v té zdi, cože no, to tam je. Nejlepší. A takhle to funguje. Mají to v té hlavě, máš ten terén, on neříká, že je mimo farbol a omlouvám se, že jsem spamoval. tohle ne, je ta to to správná odpověď. Ano, je to skvělý. Je to vlastně ne, takhle, za mě je totiž zajímavé, že tohle je tak jako basic, že bych zapomněl to říct, ale je to strašně důležitý. Protože vlastně se to neví možná. Neví. neví. Jo, je to vlastně je, tak je to můj objev, který je hrozný. Ano, ano, přesně. Že vlastně My si to je... říkáme pravidelně, připomínáme. Vlastně ale to tohle je největší moudrost, co existuje. Jako tohle to jsou lidi, podle mě, spousta lidí tohle to neví a dělá tu chybu. Rozhodně. A tohle je ten skutečný know-how, za který... Já on neřešíš to kvůli tomu terénu a vlastně neděláš ty věci, jako aby si ukázal ten terén nebo jo. něco dalšího. Prostě. Jo, jo. Ten terén je jenom vylepšení toho, co jsme dělali na začátku s, tou, s těma tyčkami. Mělo, Mělo by nám to dělat jednodušší kombaty a, a no, tak dále. A to, že náhodou ta, ta figurka je fakt pěkná, tak ti jenom pomůže, no, ale už ti to neuškodí nikdy. Přesně tak. Většině. Myslím si, že máme dost uh, věcí k první polovině terénu. Já, já pak mám ještě jedno krásné pravidlo, ale do mm -hmm. až půlce. Nebyl... <laughs> <laughs> tak jo. V druhé půlce přesně se podíváme teda na Zdenovo nový další pravidlo. Já si teď ještě po ter o terénech, který používá ne Mercer, ale třeba Maligan. Jsou za mě taky zajímavé věci. A chci si to zpovědět o těch figurkách, což je podle mě víc ta hráčská věc. Ne? Otázka ta je, jestli bychom to dneska neměli nechat bez terénu a jednou si udělat video o figurkách. Možná. možná, možná jedno terénu máme půsta, ještě ne? dost. Je to tak. Hmm. Takže my vám moc krát děkujeme, že jste se dívali. Uh, Pogratulujte Zdendovi, že se mu vydařil festiák, <laughs> FFK. Pro boha, doufám, že jsem to stihnul do díla. <laughs> a mějte se krásně, my pokračujeme za chvilku na Hero Hero a vidíme se zase za dva týdny. Napište mi něco do komentáře, prosím, je to tady většinou prázdný. Mějte se hezky, papapa. Pa, pa. Čau. Jo, že to trvá postavit třeba 8 hodin, jo? Nandat do toho všechno. Takže my to děláme třeba v pěti a prostě jenom, ale to jsou opravdu půl do hospody na stolek. To je přesně ono, protože ty ještě tam dáš tadyhle ty detailíky, fakt. Jo, jo. to je prostě ono, no. že ty terény by měly mít nějakou škálovatelnost nahoru. Do vertikály. Jo, a, jo, a hodno, prostě no. měl bys. Ne, si... to je to nejistší. Ano. To je to, no, ta je jedno z nejistší věcí. Ano, když já bych takhle vzal kámen a dal si ho do svého terénu zvenku. Tak on nevypadá jako kámen. Tak vypadá jako kámen. Ty musíš vzít, nastříkat na černo a nedrej držovat naše. I kdyby. Jo? Škarpy nepatří na stůl, jestli ti to pomůže. Jas. Jo, dobře, dobře. Škarpy nepatří na stůl, tak je dodával.. jo. No dobře, tak ale Dobře. K terénu patříš karpy. <laughs> Nepatříš karpy k terénu. To je taky něco, že bychom se měli pobavit ještě v kvěřku hmm. aspoň. Jestli dělá vysoký zdi, nízký zděny, nebo jestli dělat negative no, jasně, space. No. Negative space znamená, že... Kdyby jsi to dělal všechno od začátku, co bys si udělal jako první kroky? Co bych stavěl třeba? Co bys stavěl? Z čeho bys stavěl, jak bys to dělal? Proxon, proxon je ze na, horky. Na, na, Teoreticky já bych hlasoval za to, kupte si proxona spíš, než kupte si 3D tiskárnu skoro, jo. Přesně malinký rezinový blbinky, který ty dáváš do vytištěný briskyřice, která jde do 3D tisku, který jde do polystyrenu od toho kanálu, jo, jakože hmm. dáš to všechny ty systémy dohromady a pak to může vypadat opravdu hezky a stojí to za to. No, to je to ono, ano. Jde to. Tam se dostává. Jde to. Ale jestli dělám Mauzovou Chromepsis tak ho dám do té pouště, můžu si to udělat modulárně s zbytkem pouště, ale z to bude vždycky mauzoleum v Frenemsis, jo? Hmm, tak, ale nastavím si to, co v něm chci, aby nahoře ten Final Fight byl prostě v těch hodinách tak, přesýpacích. Přesně tak. Jo. To je přesně to, k čemu jako já docházím, že vlastně tohle by bylo za mě to největší moudro. Mimochodem, vem si loď, dej si ji na stůl a ze zora promítačkou si pust tekoucí vodu kolem ní a máš tu nejlepší věc na světě. Hmm.